Zůstaň tady. Au. Se nepovedlo. Zůstal ležet. Dej mu facku. Zabij ho. Budeš sem, tady počkáš. Tak konec. Tak, tu další. Děku do něho. Do něho děku. Ne, ty ne. Co jako? Zasedla Donalde. Daj Děku. Jo. Ne. Ty. Krpajzíku, hej. No. Donalde. Kohoute pojď sem. Sejmi ho. No. Já myslím, že tohle je vytršení. Šéfe. Krásná práce. Děkuji, šéfe. No, stačilo, Jackové. Máte dost? Jackové, poradu do úvozu, pojďte. Poradu? Poradu máme. Klidně, vraťte se. Poslouchejte, mířil někdo z vás už někdy na člověka? Ne? Já taky ne. Zabil někdo z vás už někoho? Já taky ne, no. Bude to poprvé, jdeme na to. Jako na co? Ti, co zemřou, zůstanou tady. A ti, co přežijou, odejdou. Nebo tak, no. Dobrá. Pravidla. Až mrknu, jdeme na to, jo? Okay. Ještě jsem nemrknu! Ještě nemrknu. Poslouchejte se. Až teď jsem mrknu. No. To blbne, tlač na zemu! Co to je? Ne, my jsme ho netrefili. Netrefili. Křeč. Pohoda. Aj křeč, jenom křeč. Jenom tak někoho zranit mu přes je to lepší. Ještě, abyste ho trefili. Ne, Díky, šéfe. křeč, chvála Bohu. Na pozice můžeme pokračovat, jo? Vypravte se. Jde, můžeme. Moment, stop. To je za vás. To je šéfe. Došli mi náboje, musím si přebít. Přebijíme! Počkej. Zabije si zbraně, šéfe, jo? 1, 2, Jsi to plný. 3, Jo, plný. to je po trojce. 6. Už to víc tam nedá. 6. No máš tam 7, 6, tak já nevím už. Je dobrý. Tak je to dobrý. Už asi bude stačit. Tak jo. Může pokračovat. Jo. Ale teď už váží, jo? Na ně! Před! Au! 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 Rána jistoty. No, děkuji. Šerife? Děkuji. No tak šerife. Ano, agente. No já věděl, tohle město nakonec dokážete ubránit, člověče.